Dámy a pánové, teď lituju, že já nebudu na jevišti, protože na jevišti bude skutečný pražský výběr a Tomáš Matonoha. Mazej. Je to tam, je to tam. Ropotámo. Ropotámo. To je trošku, ale. Jako já, vědě. Trošičku. Máte stejnýho kadeřníka, Karolí. Jako já, jo. Trošku, ale ne úplně, trošku. Ani kapka a lhal. A přesně jak se říká, rozum dlí, vůle chabá, ale touha po novotách veliká. Tak ten pán o všechno nové se velmi interesoval. Pána jen klobouk měl. A nemyslel to snad ani zle. Starosta. Však bohužel, na co šach, tam 100 let tráva nerostla. Ten si to krásně zavařil. Akorát. A čím více snažil pomáhat, tím víc ten chudák škodil. A když mu to někdo naznačil, tak hrách jen na zeď hodil. A ještě jednou vás co směl, že byl splachovací. Jedně mi vezmi ho vykážou, už druhý mi se vrací. Ten si to krásně zavařil, nikdo ho neměl rád. Kdyby se tolik nesnažil, Matonoha jako brněnský výběr a k tomu skutečný pražský výběr. Bože, já teď teda musím tyto ovace přerušit, protože teď mi odpustte, jestli budu tady chvíli řešit jako osobní věci, ale víte co, hudba pro člověka má v různých životních etapách jako různou důležitost. Nejdůležitější je taková ta etapa toho dospívání, té rané dospělosti, kdy prostě interpret, kterého posloucháte, jste za něj prakticky ochotní položit život a je to bez debaty nejlepší interpret na světě a ta hudba je nejlepší na světě. A pro mě tímhletím navždy zůstane a bude prostě pražský výběr! To jsem nevěděl. Takže teď bych chtěl, teď bych Tomáši k tobě teda, jestli pojď za mnou, jestli tě můžu poprosit, byl bys tak hodnej, vyfotil bys mě s klukama. Ano, určitě, určitě. Sír!
Tak já už nic nepotřebuji. Teď už nic nepotřebuji. Teď k tobě, Tomáši. Nevím, komu z poroty tě mám předhodit jako prvnímu, protože mi to úplně jedno, stojím mezi výběrem. Tak, Aleši. Já jsem to chtěl hodit tady na legendu, ať začne legenda. Jako já, jestli... Legenda hodnotí legendu, že? Ne, ne, no děkuji, začne teda si. Pěkně nevím, jak jsem si tohle vysloužil, ale já bych chtěl říct teda, že já bych si strašně přál někdy si zahrát s takovouhle partou za zádama teda. To ti jako po čertek závidím. Takže moje hodnocení jako prostě nebude objektivní. Takhle to ne. Ne, udělal jsi to skvěle. Udělal jsi to skvěle a dokud nepřišel Michal, tak jsem měl pocit, že tady je. Což je přesně tak, jak mělo být. Děkujeme. Tak já si to teď vemu. Ano. Já bych řekl, že Tomáš předvedl prostě excelentní výkon. Mě by hrozně zajímalo, ty máš tu hantku, takže se můžeš zeptat Michala, jak se cítil, když se viděl? No právě divně, jo. Já, divně, tak jsem na sebe koukal, říkal jsem si, doprk Vančic, to není špatný. A vypadal jsem si jako jeho chudej příbuzný. Bylo to dobrý, asi živej většinou ty lidi sami sebe vidějí, když už jako jsou na cestě to k tomu zvláště. Světlu. Takže to si myslím musí být skvělý zážitek. Navíc podle mýho soudu skvěle odvedený, Tomášek. Dneska klobouk dolů. Děkujeme. Paráda. Jakube. Tak, mně se to líbilo moc. Vildačok má tom Byšáka tam na tom popruhu, ten je boží. Mně se líbil Klauda, jak se trápil u těch 6 bubínků, že ano, přece jenom v reálu to vypadá trošku jinak, ale jinak to bylo velmi věrné. Já jsem v 80. letech se svým tatíkem, když mi bylo 10 let, byl na koncertě na výstavišti na vás a zakázal ten koncert asi po dvou písních, vlítla policie a byl zákaz. Takže já normálně jsem tam byl naživo, jsem byl i já zakázaný s váma. Představte si to. Tomáši, bravurní výkon. Dokud nepřišel tady mistr, tak jsem si fakt myslel, že je to on. Bravo. Děkuji moc. Děkujeme. Nejlepší skupina na světě, Pražský výběr a Tomáš Matonoha. Bohovka je vaše, prosím, kluci. Já jsem zakázal ten koncert, já tam stál. Já jsem nevěděl, co se děje a oni je zakazovali. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.